Dobrý den, mé jméno je Karel Fichtner a zastřešuji zákaznické centrum firmy Infinity Pardubice. Zákaznické centrum naší firmy se skládá z několika částí. Jednou z jeho částí je dohledové centrum, potom je to oddělení helpdesku neboli služeb první úrovně podpory, pak oddělení servisní linky neboli náš single point of contact, jakožto součást service desku, potom část hostingu, která se zabývá systémovým aplikačním hostingem. Přínos dohledových center, že to je vlastně jakýsi krásný a výborný doplněk proaktivních služeb a je to něco mezi službama čistě reaktivníma, čistě proaktivníma, kde víte předem, co se děje v početním centru vašeho zákazníka a jste schopni reagovat pružně a velice rychle reagovat na jakékoliv problémy, které nastanou u zákazníka a dáváte zákazníkům ty nejlepší služby, které můžete. A samozřejmě zákazník je spokojený a ošetřujete mu jeho biznes. Moje jméno je Petr Staněk, pracuji ve společnosti Microsoft a mám na starosti významné systémové integrátory. Mezi ně patří společnost Infinity, která je naším velkým významným Gold Certified partnerem. Každopádně největší přínos využití dohledových center vidím v celkové úspoře nákladů na provoz ICT. Další důvod může být zvýšení dostupnosti jednotlivých komponent systémů a tím celé infrastruktury společnosti. Jedná se vlastně o takový proaktivní a reaktivní monitoring klíčových business aplikací, business systémů. Dohledové centrum Infinity vzniklo v roce 1998 na základě poptávky velkého obchodního řetězce po dohledu jejich koncových zařízení. V roce 2000 se naše zákaznické centrum rozšířilo oddělení helpdesku a v roce 2005 přibyla poslední část, to je náš hosting. Oddělení servisní linky je v firmě Infinity zřízeno již mnohem dříve od založení firmy, které se odehrálo v roce 1992. Dohledové centrum Infinity je velmi starý projekt, ale ne starý ve smyslu tom, že by byl zastaralý, ale starý ve smyslu v tom, že je to už hodně dávno, co vznikl. Byl mezi našimi partnerskými organizacemi asi jeden z prvních a řekl bych, že je velmi kvalitně propracován. Nacházíme se v dohledovém centru na pobočce Infinity v Pardubicích. Za mnou vidíte několik dohledových monitorů, odtud sledujeme naše zákazníky po celé střední, východní a v některých případech i západní Evropy. V současné době je v našem středisku dohledováno několik tisíc entit, to znamená několik tisíc koncových zařízení. Poskytujeme v tomto směru služby jak pro obchodní řetězce, tak pro výrobní firmy, dále účetní společnosti i spoustu menších firm. Naši zákazníci mají vydefinované některé své business procesy, které jsou pro ně kritické a tyto business procesy my monitorujeme jednak do nejnižších vrstev toho procesu, ale jednak dokážeme i zobrazit celkovou mapu a celkové zdraví toho jednotlivého procesu a potom i na mapě celkové zdraví té celé infrastruktury. Sargumi je jeden z velkých výrobců automotive komponent na českém trhu, které tady působí zhruba 10 let. Postupně s nárůstem výroby bylo potřeba zabezpečit její plynulost a zároveň zabezpečit spolehlivost a plynulost dodávek do velkých automobilek nejenom v České republice, ale i v Evropě. To v podstatě vedlo k nasazení systému řízení skladů a následně dohledového centra Infinity. Hlavní důvody, které nás vedly pro volbu dohledového centra, bylo zabezpečit aplikace s vysokou dostupností, s omezeným počtem techniků a zkrátit doby výpadku na minimum a s těm výpadkům předcházet. Mezi hlavní přínosy dohledového centra, které bych uvedl kromě zmíněných důvodů, je to, že pomáhá řešit organizaci servisních zásahů a zabezpečení nepřetržitého provozu. Z hlediska kritických prvků jsou v současné době dohledovány
na serverech jak hardwareové komponenty, tak operační systémy i aplikace. Co se týče ostatní infrastruktury, tak jsou to switche, access pointy, které jsou v hůře dostupných místech a podobně. Každý dohledovaný prvek či parametr má definovanou i svou příslušnou eskalační proceduru, která samozřejmě říká, jakým způsobem se má přistupovat k tomu servisnímu zásahu. Využíváme dohledových nástrojů, které jsou z dílny přímo Infinity, ale využíváme i dohledových nástrojů třetí stran, to znamená dohledových nástrojů třeba od Hewlett Packard, od Microsoftu, nebo využíváme dohledový systém Nagios. Zákazníkům je namířen System Center Operations Manager od Microsoftu a System Insight Manager od Hewlett Packard. Tyto dva systémy jsou na sobě nezávislé, nicméně dokáží mezi sebou komunikovat. Systém Insight Manager od Hewlett Packard je primárně zaměřený na dohled hardwareu, serverů a serverových součástí. Mám na mysli třeba bladeový šasí, enclosury a disková pole. Ten dohledový systém Operations Manager od Microsoftu je hodně orientovaný už na tu softwarovou vrstvu systému, to znamená na zákazník, který potřebuje dohledovat na svých serverech podrobnosti o jeho softwaru. Nejčastěji tedy těch velkých korporátních aplikací typu pošty, databáze, ale taky Active Directory samozřejmě, nebo potřebuje dohledovat prostě jen velikosti místa na disku, tak se potom použije ten nástroj, který je už v dnešní době schopen se připojit i k zákazníkům třetích stran. V dohledových centrech nasazujeme technologie z rodiny System Center. Je to primárně produkt System Center Operations Manager, který má na starosti dohled serverů a desktopů. Dalším produktem možným, který se nasazuje do dohledových center, je System Center Configurations Manager, který má na starosti zajišťovat nasazování bezpečnostních záplat na všechny servery a desktopy. Naše dohledové centrum je uspořádáno tak, aby logicky a funkčně odpovídalo potřebám operátorů, aby byli schopni efektivně sledovat jednotlivé položky, protože na těch monitorech dnes již jsou vyvedeny 10 000 sledovaných položek, jak tedy hardwarových, tak i softwarových. Jedna červená položka, ten operátor si rozklikne mapu, zde vidíme třeba jednu část poboček toho zákazníka, kdy na jedné pobočce vznikl nějaký problém. Já v tu chvíli nevím, jaký problém tam vznikl. Položka mi se mi pouze označila jako v nějakém kritickém stavu a až teprve, když se dostanu k jedné jediné konkrétní položce, tak zjistím, že nějaký server na dané položce je buď úplně nedostupný, což není pravda, dostupný na ping je, to znamená, že na něm ještě je nějaká další závada, kterou já jsem schopný zjistit na základě dalšího monitoru, který mi potom řekne, že pravděpodobně může docházet třeba místo na disku, nebo ten systém není třeba napojený na nějaký další systém. To znamená, že tam došlo k přerušení nějakého procesu, tuto informaci operátor toho dohledového centra potom předává na technika, který je odpovědný za tuto oblast, vytváří nějaký call ticket, na základě kterého se to řeší. Buď daný problém potom řeší technik Infinity, anebo pokud ten zákazník si přeje, tak potom se tato informace eskaluje na řešitele třetích stran. Nejčastější problémy na straně zákazníka paradoxně vznikají na základě nějaké lidské chyby. To znamená, oni mají buď své subdodavatele, anebo přímo nějaký IT stav, který řeší nějaký daný problém, nasadí nějaké řešení, v tom řešení se vyskytne chyba, následně je v podstatě zobrazena v nějaké části toho dohledového systému, v té dohledové aplikaci, někde se ta chyba projeví. Naším úkolem je tu chybu v tom procesu najít, předat anebo řešit vlastními silami. Výjimečnost dohledového centra společnosti Infinity vidím v integrovanosti System Center Operations Managerů a
vlastního helpdeskového řešení společnosti Infinity, které umožňuje zákazníkům flexibilní a rychlou reakci na možné výpadky serverů a tím zajištění maximální dostupnosti celé ICT infrastruktury. Služby, které v rámci IT poskytujeme, ať my jako HP nebo Infinity nebo jiní partneři, jsou vždycky o tom, že pomáháme rozvíjet to obchodní podnikání našich zákazníků a pomáháme tak, aby to obchodní podnikání fungovalo pokud možno nepřetržitě. A ještě jedna perlička na závěr. Když půjdete do dohledového centra Infinity, tak se neptejte o tom, jak to funguje, protože když si vyhradíte 5 minut, tak tam strávíte hodinu a tu hodinu strávíte smysluplně, protože se vám budou věnovat a všechno vám ukáží a hrozně krásně zapáleně o tom budou mluvit. A takže můžete se zeptat, ale počítejte s tím, že tam strávíte spoustu času, ale odejdete určitě bohatší o spoustu myšlenek a spoustu nápadů a spoustu zkušeností.